Tá tudo. Jo, tam páči ty prutušu. A je malovalo. Až ty já nemám. Až ty já nemám. Dojdi bez prutušu, dá ona. Něč si půjdu. Dojdi to nějak. Nemohu by to šlo smysl na to. Aj, ty čím je to. Jo, živáte. Mama, ty půjdu. Já zvolu. Nemohu by to, já budu páči. Držím se, brápo. Jo, zvolu, já se. Ajde, ajde. Se napíšem, bráši. Píšu pojím. Se mu mojde, moje. No. Jo, ode mě nebo ráme. Ať to půjde zrovna, ať to půjde.